Strašně těžce se mi to hodnotí dneska, protože samozřejmě to pro nás byl klíčový zápas, těšili jsme se na něj. Myslím si, že jsme se na něj dobře připravili. Dostali jsme se do vedení, ale po tom vedení jsme prostě přestali hrát, přestali jsme sbírat odražený balony. Domácí byli, řeknu, aktivnější. Bylo na nich trošičku vidět, že prostě za tím vítězství jdou víc. V 45. minutě ze standardní situace vstřelili branku. Já jsem si dal vlastní gól. Byla to jednak velká chyba, protože jsme se nesrovnali vzadu tak, jak jsme měli, a prostě to bylo velký podcenění z naší strany, ale nemůžu neříct, že předtím ten faul podle našeho názoru nebyl prostě, no, nebyl žádný faul od Jirky Pláničky, kryl si balón, byl u něj dřív, lineový rozhodčí zapískal, moc šancí v tom zápase nebylo, ale dostali jsme druhý zbytečný gól. Tohle to musíme uhrát, tam ten balon prostě spadnul hráči k nohám a měl prázdnou bránu, trefil. Domácí na nás byli dobře připravení a myslím si, že v konečném účtování asi o ten gól prostě byli lepší. No tak každopádně vítězství nás musí těšit, protože jsme porazili mužstvo, který je před náma v tabulce. Těžko to asi bude mít vliv na to první místo, to asi si Kralovice už dohrají. Myslím si, že utkání mělo určitě nějaký slušný náboj. Pustili jsme soupeře zbytečně do vedení. Taková čtvrtinka si myslím, že byla dost hluchá z naší strany kolem té 30. minuty, ale začátek utkání a potom i ten konec toho poločasu, včetně druhé půle, si myslím, že už jsme v tom utkání byli aktivnější a že se to vítězství přiklonilo k nám, to už potom byla otázka štěstí. A tu druhou půli my jsme byli úplně bezzubí, bylo to taky rozházený, prohrávali jsme osobní souboje, takhle se zápasy nevyhrávají, bohužel. No. Hodnocení zápasu se mi dělá dobře, protože jsme vyhráli, máme 3 body, když to byl těžký zápas, dostali jsme prvního gola, tak jsem se toho trošku bál, ale ukázali jsme tu morální sílu a dali jsme do toho i srdíčko a šli jsme si za tím a vyhráli jsme. To, že to nevyšlo dneska, že nejsme první po tom dnešním zápase, tak zklamání určitě cítíme všichni. Ten týden se nám teď nepoved, protože jsme vypadli v semifinále poháru na Hájích, což byl taky náš velký cíl a sen dostat se do finále pražského poháru. Nepovedlo se to. Každopádně to byl zápas dvou nejlepších týmů na jaře. A Libuš prostě pro nás byla velká motivace, aby jsme tady ten zápas zvládli. Bohužel jsme ho prohráli, takže zklamaný jsme, ale dokonce jsou 4 zápasy a já věřím, že to určitě dotáhneme prostě do vítězního a do úspěšného konce. No, určitě chceme získat ještě co nejvíc možných bodů, samozřejmě těžko Kralovice asi bude vydohánět, to už si v žádném případě nenechají ujít. Samozřejmě, že cílem vždycky je vyhrávat a dostat se v tabulce co nejvýš. Ale po tom trošku spackaným závěru v podzimu si myslím, že to druhé místo asi je maximum, který jsme jako mohli dosáhnout, a myslím, že některé ty jarní výkony byly na slušné úrovni. Tak zklamaný samozřejmě jsme, nicméně pořád máme situaci ve vlastních rukou. Možnost, že by se to nepovedlo, si nepřipouštíme nebo nechceme si připustit, protože pro hospodařit 11 bodů 4 kola před koncem nebo 5 kol před koncem by byla teda jako velká vražda. Kralovice mají dobrý mančaft, hrajou výborně, kombinačně, ten náskok už je tam veliký a samozřejmě my se budeme snažit, aby jsme získali co nejvíc bodů a ještě jim to znepříjemnili.